V dnešním videu to bude velice zajímavé, protože v dnešním videu zavoláme Sirenheadovi ve 3 ráno, no a ten nám řekne, že máme přijít na konec lesa do jednoho strašidelného baráku a to, co se stane pak, bude velice zajímavé, takže pokud vás zajímá, jak to dopadne, tak sledujte dnešní video až do konce. Takže ahoj, mé jméno je Dalo, no a já vás vítám u nového videjka ze hry Minecraft, no a v dnešním videu jsem tady společně s Nubíkem Klokákem, čau Nube. Nubík Klokánek tady. No a taky jsem tady společně s Pohorem, čau Pohore. Čau. No a taky jsem tady společně se Zizem. Čau Zizi. Ahoj. Jo, čau. No a taky jsem tady ještě společně bohužel s děhilákem Tomem. Čau Tome. Čau. A já si myslím, že to nemusíme dál zdržovat. No a jdeme na to. Uhu. Senátore, stávej. Jdeš pozdě. A co, to už je ráno, tati, ty už mi zase tady budíš ráno, já už musím jít zase do školky, jo. No musíš, ale Ach jo. už tam na tebe čeká. No, tak to je šílené, no už je 9 hodin. Na mě už čeká Nubík? Nubík na tebe čeká, no. Jo, ok, tak jo, tak já jdu do školky, tak se teda zatím měj, tati, jo? Čau. Jo, čau. A uč se. Jo, čau. Ty jo, no tak lidi, já jdu teda zase do školky po vánočních prázdninách, takže už se celkem těším, myslím si, že to bude dost fajn. Hele, a tady je Nubík. Čau Nube, čus, ty jo. Hej, normálně suprově se mám, co ty Nube, jak ty se máš? Jo, já se mám úplně skvěle, jsem dostala Jo? novou hlínu. Fakt? No tak to je paráda, ty jo, že máš novou hlínu. No jo. No, já jsem dostal taky dost věcí, tyjo, no a kde je Zizo, tyjo, ten měl jít dneska s náma do školky, ne? Neměl tady už čekat náhodou? Asi jo, no, měl tady být. No já nevím, tak tady ještě chvilku počkáme, třeba on tady od někaď přijde, ten Zizo, tyjo. To je lidi jinak náš novej spolužák, on se jmenuje Zizo, no a on teďka s náma chodí do školky a jako je celkem v pohodě, jako nebudu vám lhát, tyjo. A hele, tady už běží Zizo, no tak to je paráda, čau Zizo, čau. Čau, jak se máš, tyjo? Mám se skvěle, jak se máte vy? Hele jo, super, tak jdeme do školky, tyjo? Jdem do školky. Ty, já už se taky úplně těším, já už jsem tam nebyl, ani nepamatuju normálně. Že, Nube, my už jsme tam strašně dlouho nebyli lidi v té školce. Schválně, dejte like na toto video, jestli jste se těšili třeba do školky, anebo do školy, jestli chodíte do školy, záleží, jako my jsme se těšili, takže určitě tady dejte like, pokud vy taky. No a pokud ne, tak můžete napsat do komentářů, nebo si koupit člena. No nic, no tak my tady teda jdeme do školky, že Nube, tak co, tak jdeme? Jo, jdem. Ok, a hele, a tady je pan učitel, on tady zalívá kytičky nebo něco. Dobrý den, pane učiteli, dobrý den. Tak co, pane učiteli, co se budeme dneska ve školce učit, jo, máme jít do třídy? Teďka jste přišli, snad se převlíknete ještě, ne? No, jako jo, no, jakože měli bychom, ale já jakože se tady takhle přezuju, ale nepřezuju se, že, Nube, ty to taky tak děláš, tak to si nevšimne pan učitel. To si nevšimne. No tak jdeme pěkně do třídy. Pane učiteli, už jsme se přezuli a všechno. Zizo, ty máš krásný baškurky. Proč máš zase ty boty? Dej si je obou. Ale však já se, no dobře, pane učiteli, tak já si jedu teda, já si je tady obuju, no. Ty dělají větší bordel než moje hliněné boty. Tak budeš chodit boss. Tak budeš chodit boss, Nube, víš, a tak ty jsi celý z hlíny, takže to máš vlastně výsledku úplně fuk. No dobře, tak tebe pro dnešek necháme, ale zítra už budeš mít bačkůrky. No dobře, no, tak jo. Nube, ty jsi ale zlej. Dneska se budeme učit počítat. Jo, tak jo, pane učiteli, tyjo. Konečně se naučíme ve školce počítat, konečně budu umět počítat do 3 a do 5 a možná ještě třeba víc, kdo ví? Tak co, pane učiteli, tak co nám teda povíte? A můžeme si u toho hrát, třeba, že bychom hráli třeba u toho karty, nebo tady na tady toto? Můžu se houpat? Nemůžeš se houpat. Ach jo, a můžeme, no tady už není tež, takže... Jo, Nube, můžeme na počítač, pane učiteli? Nemůžete na počítač, sedněte si hezky na kobereček. Ach jo, no tak jo. To Google nás naučil líp než vy, ale tak dobře. No jako tak to je pravda. Dneska se budeme učit počítat. Víte, kolik je 1 + 1? Umíte si to představit? Já to vím. Ano, Zizo, ty jsi takový. 2? Ano, správně. Jo, dobře. A já jsem to taky věděl. Co, Nube? Jo, 1 + 1 je přece -1. Ne, Nube, to je 2? A proč jsi sebral Zizovi ty sušenky? Já chci taky sušenky. Já jsem mu žádné nesebral, jo, sebral se... si tady s ním takové z domu sušenky. Ne, to není pravda, Nube, ty jsi je sebral Zizovi, hej, ty jsi... Ne, Nube, ach jo.
Tak tady máš ještě jedny sušenky. A pane učiteli, já jsem to taky viděl, jo, díky moc za sušenky, tyjo, já jsem to taky viděl, tak co ještě, pane učiteli, dejte nám ještě nějaké příklady, já zkusím odpovědět. Kolik je 1 plus 2? 3, pane učiteli, 3, promiňte, ale je to 3. Ano, správně, tady máš 3 sušenky. Díky, pane učiteli. Nube, ty nic neumíš, ty neumíš počítat, jak je to špatně, tak snad 2 plus 1 je 3, ne? No to teda je, Nube, 3. Ale se na to zkus podívat, ale tady máš 1 sušenku a tady máš 2 sušenky. A kolik vidíš sušenek? No teď vidím 3 sušenky. No vidíš, tak jsou tvoje. No, ty se Nube máš, ty máš další 3 sušenky, tyjo. Hej, ale ta matematika je úplně nudná, tyjo, hej. Proč radši si nemůžeme jít třeba hrát, třeba ven? To stačilo, teď si můžete ještě tady chvilku hrát vevnitř, za chvíli půjdeme ven. Jo, super, Nube, já už se těším ven, tak už se těšíš tak ven jak já. Ty, já bych se tady mohl lehnout a mohl bych se třeba podívat, co je tady, tyjo, v tom domečku, tyjo. Tam je taková nějaká panenka, tyjo, když se na to takhle kouknem. No, jako je tam panenka, to vypadá jak Ančan, no tak to je jedno, no. A tady je skluzavka. Jo, akorát ty na ní nevylezeš, na to jsi ještě moc malý na to, aby si na ní vylezl, no. A tak to nevadí, Nube, nemlať do mě, co do mě mlátíš? Takže děti, už tady šel čas a půjdeme ven. Jo, jdeme ven, Nube, jdeme ven. Než půjdete ven, tak tady máte ještě na ven hračku. Panenku, autíčko. Díky moc. Tak to je super. Patičky na píseček, hrabičky a kyblíček. Jo, tak to je super, Nube, tady máš ženu. Jo, super. Pojďte děti. Jdeme ven, jupi. Nezapomeňte se přezout zase. Ano, pane učiteli, my se přezujeme, já se tady takhle krásně přezuju, vrátím tam ty přezuvky, tak a můžeme jít ven. Nube, ty ses nepřezul, já jsem to viděl, ani... Vy se nepřece dneska. No dobře, ale pak on, no tak to je jedno, tak to je fuk. Pískoviště. Jo, tady máme pískoviště, tyjo, no tak to je super, tyjo, tady si můžeme hrát s písečkem, tyjo, to máš super. To nejde, Nube, no, to je škoda, tyjo, nechápu, proč máš ten červený meč u sebe, ale tak to je jedno. A tady je houpačka. Jo, ty si můžeš doma houpat na houpačce. Jo, vy si můžete taky houpat. A tak já bych se chtěl sklouznout, ale já tam nevylezu. Já jsem na to ještě moc malej tady na toto, no. Já se tam nevylezu, no. Ale já vylezu tady a já vylezu tady. Já jsem na tomto houpacím mostě. A hele, podívejte, já můžu skočit tady na tento strom. Podívejte, a vy to nezvládnete, No nezvládnete, no tak se ukáž, Nube, Vidíš, nezvládl to. Jo, nebojte, pane učiteli, my jsme opatrní, tyjo. Hele, já se podívám, co je tady třeba dál, tady by mohl být takový fajný výhled, když tady takhle lozím po stromě. A hele, a tam je nějaká propast, tyjo. Normálně to je zajímavé, hele, hej, kluci, podívejte, tam je normálně nějaká propast, jo. Mohli bychom se tam zajít podívat, nemyslíte? Pane učiteli, můžeme se tam jít podívat, nebo ne? Ne, to je moc daleko, můžete být jenom tady vevnitř. No dobře, tak jo. Tak Nube, tak pojď aspoň za mnou na strom, ne? No, ale tam to nejde. Já jsem moc malej. Tak jo, no tak nevadí, no a tak jo, Zizo, ty jsi tady dostal, ty jsi teda dobrý. A Nube, ty jsi no paráda, tak to je parádička. Já si tady ještě položím takhle kyblíček na píseček, no a vykopu se nějaký píseček, a tady z něho takhle nějak postavím třeba hrát, takhle, no i když to moc jako hra nevypadá, ale tak to je jedno. Tak děti, pro dnešní dopoledne by to venku stačilo, jdeme na obídek. Ježíš, mě se ani moc nechce, tyjo. A já jsem si ani nezahrál s tím autíčkem, ježíš, tyjo, no tak to jsem nechtěl, tyjo, to je moc velké autíčko, no já ho radši tady vyhodím do koše, tyjo, já tady radši vyhodím do koše, ne, nebo Nube, vem si ho, jak chceš. Takže my jdeme na oběd teďka, pane učiteli. Jo, ok, tak jo. No, dobře, pane učiteli, opět se tady přezuju, jako vodcas půjdu znova do té skříňky, no a zase si to tady takhle nasadím, ano, ok. Nubíku, pro tebe jsem tady připravil masíčko a bramburky. Nube, ty se máš. Pro tebe tady mám mrkvičku. Jo, díky moc, já jsem vždycky chtěl mrkvičku, tyjo, mňam. Tady mám taky masíčko. Já, děkuju. Nube, staneme si spolu, ne? Jo. Jo, super. Tak si zase nech si tady vedle nás. A pane učiteli, vy nebudete obědvat? Já mám ještě jídlo nahoře. Jo, dobře, tak my to tady mezi tím sníme, tyjo. Mňam.
No lidi, my jsme to snědli, musím uznat, že to bylo fakt dobré. No a tak teďka už můžeme jít domů, že? Asi jo, no. Jo. Jo, tak pane učiteli, můžeme už teda jít? Musíte počkat, až si pro vás přijdou rodiče, děti. Ach jo, já už Ale bych já chtěl... nemám rodiče. Jo, no Nube, ty nemáš rodiče, no. No tak musíš počkat, až pro tebe přijde hliněná stvůra. Ne, ta pro něho nechodí, ale jako pro mě by mohlo přijít taťka, no, jako za chvilku, to je jakože No, musíš dosti počkat. možné. Jo, no, tak já počkám, já nevím, tyjo, tati, přijď už pro mě, tati. Kde jsi? Měla příští rok, přijď pro mě. Jdu pro toho rošťáka. Čuk, je tam, ahoj. Čau tati, Dobrý čau tati, den. čau tati. Dobrý den, pane učiteli, dobrý. Takže vy jste si přišel prodala? Já jsem si šel prodala, ale tak vidím, že tady kluci... Jo, tati, vem i Nubíka a Ziza dneska. Tak No tak, pojď. tak Dobrý dobře. den. Jo, dobře, tak jo, tak díky moc, díky tati. Naschle pane učiteli, naschle pane učiteli. Nashledanou. Hele kluci, normálně, počkat tati, můžu se tě na něco zeptat? No jo, Můžeme se zajít podívat s klukama do jedné propasti, co je hnedka tady? dělejte si co chcete, senátore, mně je to jedno. Jo, dobře, tak jo, tak díky moc. Hele, tak kluci, tak zajdeme se podívat do té propasti tam. Jo. Tak pojďme, ono je to hnedka tady za školkou, tyjo, bacha, ať nás nepřede auto na té cestě. No a mě zajímá, co tam bude, tyjo. To bude velice zajímavé, tam by mohlo být něco zajímavého, já jsem tam ještě nikdy nebyl, tak se tam teda podíváme. Nube, ty jsi už tady někdy byl, u této propasti? No jako ne, no. Ne? Nebyl. Tak se tam podíváme, a hele, a tady je nějaká truhla, a tady je číslo na Siren Heada v truhle, tyjo. Siren Head, a nějaká knížka, tak co kdybychom si ji přečetli? Jo, tak asi jo, no, tak můžeš. OK. Jo, a tady je číslo na toho Siren Heada, no tak neskusíme zavolat Siren Headovi. Jo. OK, tak já mu zavolám, tyjo, já si tady já tady otevřu tu knížku, tak, a podívám se teda tady. No a číslo na Siren Heada, takže ho tady opíšu do telefonu. Boom, 050, tak. No a zavoláme Siren Headovi a schválně, jestli nám to zvedne nebo ne. Tyjo, tak já mu teda volám. Kažte. A vypadá to, že Siren Head to asi nezvedá, no. Ale tak, když to nezvedá, tak podle mě to je tak, že prostě Siren Headovi by se mělo volat večer, nemyslíte? No asi jo, třeba ve 3 hodiny ráno. No jo, zkusíme zavolat Siren Headovi ve 3 hodiny ráno. Jo. Já si taky myslím, že by to mohl být dobrý, ale zároveň děsivý nápad. Tak co kdybychom mu teda zavolali? Jo, tak jo. OK, tak pojďme zatím asi domů, ne? Tak asi jo. OK, tak zatím půjdeme domů teda. No a lidi, my ve 3 hodiny ráno zavoláme Siren Headovi. No a myslím si, že by to mohlo být hodně zajímavé, že? Já si myslím, že to bude skvělý. No a co si myslíš ty, Nube? Myslíš si, že to bude dobré? No bude to, já nevím, já se toho trošku bojím, ale jo, bude to fajn. Jo, to zvládnem, tak snad nejsme žádné babovky, tyjo, nejsme žádná Anča, žádná holka, že? Však nula, jen život, No však právě. No nic lidi, takže až to bude, tak my se vám zase ozvem. OK lidi, no takže my už jsme teda tady doma, no a kluci, já si myslím, že by měly být 3 hodiny ráno, že? Tak zajdeme se podívat schválně na hodiny, jestli jsou fakt 3 hodiny ráno. Jo. OK, tak pojďme se podívat. A ukážte, a fakt jsou 3 hodiny ráno, tyjo. Tak já si myslím, že je teďka nejlepší čas na to vzít ten telefon a zavolat Siren Headovi, co vy na to? Jo, no. OK, tak já vám to tady schválně ukážu lidi. Jo, jak můžete vidět, tak fakt tady mám Siren Head, jo, vidíte, tady napsané Siren Head, mám ho tam i nafocený, mi si to jde dost dobře vidět na té kameře, každopádně já mu jdu zavolat. OK, takže já mu teda volám, takže zapínám zvonění, no a uvidíme, jestli to teda zvedne, mám ten Siren Head, kažte. Dáme, než to začne vyzvánět. A... No a vypadá to, že to zatím nezvedá, co když to je nějaké falešné číslo, to jo. No on to nezvedá, tyjo, tak já nevím, já to zkusím. Já to zkusím vypnout, jo. No on to fakt nezvedá lidi. No tak to je divné, tyjo, tak co když to asi bylo jenom falešné číslo, kluci, tyjo, tak to je divné. No, to je celkem škoda, tyjo, že tomu Siren Headovi se nedá dovolat. To jsme... Tady se zasly světla. Nube, co to je? To je jako ve fasmofobii. Tyjo, proč se tady zasly světla, tyjo? To je divné. A i na chodbě? Ne, na chodbě jenom je světlo, tyjo. Že by jenom vypadly a naskočily pojistky.
To je teda dosti zvláštní, tyjo. Nube, slyšíš to? Mě někdo volá. Lidi, podívejte se. On mi volá Siren Head. Podívejte se, on mi volá doopravdy Siren Head. Lidi, vidíte to? Tak já mu to zvednu. Ano? Halo? Tady je Siren Head. Nube, já mluvím normálně se... Halo, Siren Heade? Ano, proč mi voláš? No, my jsme našli tvoje číslo normálně někde v jeskyni. Tak za to si zasloužíte smrt. Cože? A proč jsi se ne... A co máme dělat, nebo proč? My nechceme umřít, tak co máme udělat, abychom neumřeli, tyjo? Tak přijďte ve 3 ráno do baráku u lesa. My máme přijít do baráku u lesa. Tak jo, Siren Heade, tak jo. Tak my tam teda přijdeme, no tak radši než aby jsme umřeli, tyjo. Tak zatím Siren Heade, tak se zatím měj, čau. Čau. Tyjo, lidi, Nube, slyšeli jste to? Jo, tak nás chce zabít ten On nás chce nové lidi zabít Siren Head. A nové tady blikají světla, chce nás zabít Siren Head a říká nám, že máme zájemný přijít do lesa. Tak já nevím, kluci, tak měli bychom tam zajít teda? Jo, tak to zkusíme, no. Jo, tak já tady mám nějaké torčky, tak vezmeme s sebou nějaké torčky, Nube, můžeš si taky vzít, stačí jedna, ať máme do ruky. A proč tady furt blikají ty světla, za to může ten Siren Head, on nás asi nové útočit, jo. No tak to je šílené, no já nevím. No tak teda jdeme, ne? Jo. Jo, tak pojď, Nube, jo. Ale kde on může být, ten dům? To je podle mě asi na konci toho lesa, že? Asi jako klasicky, že? Asi jo, no. No, snad ho nepotkáme třeba po cestě, bo ono se říká, že se ten Siren Head skrývá v lese, že jo? No to by nebylo vůbec dobré, lidi. To by fakt nebylo dobré. Tak počkej, tak projdeme to tady k tím lesem, ty jo? Tak počkat, hele, Nube, tady se jdem dolů. A hele, a tady je portál do šmoulího světa, tak tam nejdeme dneska. Ale já nevím, musíme najít ten dům, kde by ten dům mohl být. Tady projdeme ten les. Tak, bum. A podívej, Nube, já mám asi ten dům. No, Siren Head. Ne, on jde po mně. A on zmizel, dobré, on zmizel. Tyjo, a tady je ten dům, Nube, podívej, tady je ten Nube, kde jsi? Kde jsi, Nube? Tady. Jo, tady je ten dům. Ježíš, tady je nějaký mudrc, tady je nějaký děhilovský dědek mudrc, tyjo. Rychle, pojď, Nube, pojď, umlať ho, on je tady vždycky na nás číhá. Jo, přesně tak, ty mudrců, jeden. Tak, bum, tady máš, pojď. No já nevím, já myslím, že bychom měli jít do toho domu, nemyslíte? Jo, tak asi jo, tak tam jdem. Ne, pozor, ne, on jde po mně. A pomoc, on jde po mně, já mu uteču. Rychle, utíkej. Au, já jsem tady někde ve vodě, sakra, au. Ne, rychle, au, rychle nahoru. Tak, dobré, už není. Dáme si torčku. Jo, tyjo, nepodíváme se do toho domu, Nube, pojď, jdeme tady. Hele, pojď. Hele, jež tu je krev a tady je světlo, tak rožněte, sakra, ono to nefunguje. A tady bliká světlo, tyjo, no tak to je hodně strašidelné, tyjo, to je hodně strašné. A jsou tady nějaké místnosti, tak počkej, tak podíváme se dovnitř. Počkej, Nube, nech mě jít. Tak jdi. Tady je vozíček, a ježiš, tady je mrtvola a je tady nějaké křeslo, tyjo, no tak to je hodně strašidelné tady. No a co je tady na druhé straně, a co je tady, Nube? Ještě to jsem nechtěl. No, co je tady? A tady je taky nějaká hlava, tyjo, nějaká lepka, nějaké rohy a tady nějaká želatina, co to je? To je rakev. No a tady je rakev, no. A co je tady dál, tyjo? Tady jsou nějaké dveře. Tady je ložnice. A co tady je? Co tady je? Ukáž, tady dolů. Ukažte, tak jdeme dolů, pojď, Nube. Oh, ne, tu je Siren Head, ne, sakra, on mi dostal, sakra, au, on mi Dalíčku z buce. A kde to jsme? Nube, kde to jsme, tyjo? My jsme tady někde uvězněni a ty taky už se probuď, pane bože, vy tady spíte celou Zizo, pojď, vstávej to, kde to jsme? To jsme? My jsme tady v nějakém vězení, tady jsou mrtvoly, tyjo. Víš, Nube, kde to jsme, tyjo? No já nevím, my jsme v nějakém vězení, tyjo. A to když jsme v nějakém vězení a jsou tady obrazy, tak to znamená, že asi přes ně jde projít, takhle to ve vězeních bývá, ne? No tak já nevím, tak zkusíme tady projít. A jo, fakt to jde? Podívejte, fakt to jde? Já jsem tady a sakra, tady se nedostanu. Počkej, tady se nedostaneme, musíme tady odkopat tu hlínu. A počkej, Nube, tady je nějaká čestka, podívej.
A v ní je dřevo, tak já ho vezmu. A na druhé straně taky, podívej. A ukáž, a co je tady, a co je tady v česce? Počkej, Nube. Nějaké lektvary. Tak puste mi dovnitř, hej hoši, vy mi blokujete. No jo, tak jsou lektvary, tak já si jeden vezmu, to se bude hodit. A tady je ještě nějaký obraz, a tady je co? A tady už to vypadá, že asi není nic, tyjo. Ne, je tady, podívejte, tady jsou torčky. Jo, tak to se bude hodit. No to je sice fajn, že tady máme takové věci, ale nedostaneme se pořád odsud. Leda, že bych tady vykraftil nějaký krumpáč a dostali bychom se pak ven. Tak já tady něco vykraftím, tak já tady vykraftím takhle. Krumpáč, bum, takto. Tak, máme krumpáč jeden. Vykraftím tady meč. Tak a tady máme ještě meč a krumpáč. No a teďka nás odsaď vlastně můžu takhle v pohodě vykopat. Tak pojď, já nás takhle vykopu, Nube. Tak, krásně, tak. A odkopal jsem nás. Tak, no a kde teď? Tyjo, tady nahoru se nedostanem. No a kde teďka, tyjo? Tady jsou nějaké dveře. Tak je otevřu, okažte. A tady nic není. Tady je jenom, fuj, tady je jenom nějaká mrtvola. No tak ne. Tak na druhou stranu jdeme. Tak pojďme třeba tudyma. A hele, tady jsou nějaké chodby. A kde se tady dostaneme, tyjo? Tady to vede někde nahoru. Tyjo, tady nějaká propast, podívejte, tady nějaká propast. A hele, a tady to někde vede, tady je nějaký šepřík, tak pojďme tady. Tyjo, tady je nějaký parkour a je tady nějaká česká, v té české nic není. Tak se podíváme. Ale jo, tak možná ty proskákat lektvary máme parkour. na to proskákání. No jako, ale tak to je na healing, to je na životy, to nám nepomůže. Tak mám začít. Tak jdi první, Zizo. Jsi takový dobrý v parkouru, to bych se měl zvládnout bez toho, aniž by spadl. Tak já jdu hnedka za tebou, jo? Jo. Ne, já tady hořím. Tak Zizo, tak já jdu teda za tebou, tak jo, tak já to tady takhle proskáču. Vypadá to, že bych to měl zvládnout celkem v klidu, tyjo, vypal jsem tady tu lahvičku radši. Tak, no a já už jsem teda skoro na konci, tyjo. Kluci. O, Taky jste to viděli? tam jsou nějací Siren Headi, tyjo. Tu jsou nějací Siren Headi, tak pojďme do Tak nich, rychle, no. no tak jdem do nich, tyjo, no tak pojďte, zavřete ty dveře, ne? Počkej, zavři ty dveře. Zavři ty dveře. Tady jsou v bedně, tady je meč. Jo, tady je meč. Tak na, Nube, tak tady máš ten dřevěný, to by to bude stačit, já se vezmu tady ten ironovej. Tak vem si ho, Nube, vem si ho ten meč. Tak jdem na to. Tak jo, tak jdeme zabít teda ty Siren Headi, tak pojďte. Tak, bum, pojďte uši. To zvládnem je zabít, zvládnem zabít, oni nás nemají šanci, jedinou šanci nemají. Tak, pojď tady, Siren Headisko, bum. Bum, ne, sakra, já mám dvě srdíčka. Proto máš ten healing. No, já jsem ho vypil už předtím, tyjo. Takže pojďte, jo, tu už jenom poslední, jo, nice, vy jste to zvládli. Tyjo, tak to je dobré, no tak kde dál teďka musíme asi pokračovat v naší cestě, tyjo, ne? Asi jo, no, tak asi tudy, ne? Tak pojďme, uvidíme, co je tady. Tady nějaké tohle malé bludiště, nebo co to je, tyjo? Jo. Hele, a tady jsou nějaké schody dolů. Co je to? Tyjo, co to je? What? Kde to jsme? A proč jsou tady všude takovéhle random bloky, tyjo? A hele, počkat, já možná vidím cestu dál? Tam je nějaká cesta. Jo, tam to hoří, tak tam bychom se měli podívat, ne? Jo. Tak doskačeme tam. A tak musíme opatrně skákat. OK, tak jo, tak já jdu hnedka za tebou, Zizo, tak, pomaličku, hlavně Nube do mě než duchní, jo, nebo něco. Jo. OK, tak já to teda skočím tady, Tyjo, Zizo, ty jdeš tam tudy, jo? Tyjo, tak to já mám strach tam skočit, já to radši vezmu tudy má takhle nahoru, tak a... Jež, Zizo, ty jsi spadl, ale seš v pohodě, Jo, dobré, OK, já pokračuju dál tudy má, ty jo, Nube, taky pojď za mnou, tak, hop dolů. Tak, jo, dobré. A já jsem v klidu, já už tady skoro jsem, ty, já už tady, pozor Nube, no, nebo... Jo, Nube, já už tady taky jsem, tak, hop, již, ty mě teďka mám shodil. Čau, Nube. Tak rychle dolů, jo, kluci, jsem tady, jo, v pohodě. No, tak to nemám tušení, co je tady. Tady je nějaký parkour, no tak pokračujem, tak, boom. Tyjo, to je teda nebezpečné, tady je totiž láva. Zizo, ne, Zizo, pomůžu ti, zachrání se. Tak, já jdu tady teda za tebou, tak, boom, v pohodě, tyjo, no jako není to tady jednoduché, se teda divím, že to ještě nezhořelo, tyjo, to máme celkem štěstí, že se tady vůbec někde dostaneme, aua, já jsem teďka mám začal hořet, tyjo, to by nebylo dobré, tak, a jsme tady na konci, sakra,
Ty, co to tady je? Jsou tady měsíce. What? Co to je? Víš, tu je Siren Head! Rychle, zabij to, to je další Siren Head. Rychle, zabij to. Au. Nube, pojď, au, rychle, zabij to. Ne, on zabil Nuba, tyjo, on zabil Nuba, ten Siren Head. Sakra, dobré, Zizo, zabili jsme ho? Jo, zabili jsme ho. Sakra, ale on zabil Nuba, ach jo, zabili Nuba, parchanti, tyjo, tak to je hrozné. Zizo, ale my se musíme teďka odsud dostat, tyjo, Nub se snad někdy oživí, ale my se teďka musíme odsud dostat, tyjo. Vidíš to dřevěný? Jo, to by mohla být cesta nahoru, to vypadá jako schody, tyjo. Tady je nějaká voda. Bacha, tady je díra. Jo, tady je díra a tam nic není. Ale tady tudy by to mohlo vést jako k těm schodům, nemyslíš? Au, já jsem chytl málem, tyjo. Já jsem si málem spalil kožuhu a ocásek. Jo, tak jdeme nahoru, tak jdeme nahoru, pojď. Rychle, Zizo, rychle. Tak, tyjo, a jsme nahoře, a kde to vede tady? Ty jsou další Ukáž? schody? Další schody? A vede to aspoň ven? Jo, jsme venku, tyjo, a my jsme hnedka tady. U městečka, no tak to je paráda, tyjo, Zizo, no tak to je super, tyjo. Tak to je paráda. No já nevím, já si myslím, že dneska už toho bylo dost, tyjo, a že už bychom mohli ukončit dnešní video, co myslíš, Zizo? No nic no, tak my se teda zatím s váma loučíme, no a jdeme teda na závěr. OK lidi, no takže to by bylo pro dnešní video všechno, pokud se vám dnešní video líbilo, tak určitě nezapomeňte zanechat na toto video like, no a pokud tady dáte 5000 lajků, no tak my natočíme další školku v Minecraftu. Každopádně ještě dejte odběr, protože se blížíme k 60 000 odběrům, takže tam házejte ty odběry, ať jich máme co nejvíc, protože pak je to super. No a každopádně dneska ve videu tady byl se mnou, že jo, pan učitel Pohod, byl tady se mnou Siren Head Tom, no a byl tady se mnou Zizo, můj spolužák, a taky Noob Klokanek, který bohužel umřel, ale to nevadí. No a ještě bych chtěl na závěr poděkovat všem členům, kteří si koupili moje členství, doufám, že jste s výhodama spokojení. No a vy, pokud ho ještě taky nemáte, tak se ho nezapomeňte zakoupit, protože se to rozhodně vyplatí. Tak jo, já už to nebudu dál natahovat, mějte se krásně a zatím čau.